Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u mých zpráv. Tentokrát v Novém Hávu, ve svém prvním poprázdninovém vysílání, vám je představím, budou krátké, stručné a jasné. V tomto pořadu se zdržím svých komentářů a budu vám říkat fakta a zprávy. Tak a dnes je poslední srpnový den. A od zítřka nejenže děti jdou do školy, protože je první školní den, ale také se mění pravidla pro používání roušek, tedy toho základního protivirového opatření, tak, jak jsme se na něj zvykli. Já jen krátce zrekapituluji. Roušky mají bránit tomu, aby případně infikovaný člověk rozšiřoval virus kapenkami do svého okolí. Jiný význam nemají, za to ty respirátory, ty chrání oba toho, kdo je případně nakažen, aby své kapénky, které jsou nositeli toho viru, na kterých se virus přenáší, nelétali okolo něj a také, aby je případně nevdechl. Každopádně roušky od zítřka se zase nosí častěji, než jsme byli zvyklí. Pojďme si krátce zrekapitulovat, kde a jak. První téma je školství, školy. Jak jsem řekl, děti jdou poprvně do školy, a proběhla taková přestřelka mezi premiérem a ministrem zdravotnictví, jestli děti do školy s rouškami či bez roušek. Finální rozhodnutí je bez roušek. I když musím říci, že v rámci toho koronavirového semaforu, kdy oblasti, jednotlivá města se rozdělují mezi červená, žlutá, tedy oranžová a zelená, Například Praha spadla do oranžové, kde by teoreticky roušky povinné býti měly, tedy je to doporučeno. Ale zatím povinné nejsou. Neptejte se mi, jestli si myslím, že to vydrží dlouho. Každopádně od zítřka povinné roušky ve školách nejsou. Kde roušky povinné jsou, a to bez výjimky, je veřejná doprava ve všech autobusech, vlacích, příměstských vlacích, metru a tak dále jsou povinné roušky. Zatím to bylo v pražském metru. Neptejte se mě, proč zrovna pražské metru a nikoli v Olomoucké tramvaji, ale to je teď jedno. Roušky jsou povinné ve veškeré veřejné dopravě. Kultura. Kultura, pokud se ve vnitřních prostorách kin, divadel, či koncertních síní a podobně, objeví více než 100 lidí, včetně účinkujících, pak roušky povinné jsou. A ty stávající pravidla o počtu lidí a různých východech a tak dále, ty zůstávají v platnosti, ale pokud je v sále, v jakémkoliv sále, v uzavřeném prostoru více než 100 lidí, roušky povinné jsou. Musíme si tedy připravit na to, že při návštěvě kina nebo divadla, kde je tedy více než 100 lidí, Musíme mít sebou roušku, jinak nás tam prostě nepustí. To bylo další pravidlo. Už třetí. Čtvrté. Restaurace bary. V uzavřených prostorech restaurací a barů roušky povinné nejsou. Personál ale roušky mít musí. To je velká změna. To znamená, opět číšníkům a obsluhujícímu personálu neuvidíme do tváře. Uvidíme roušky. Sport. Tady jsou dvě věci. Jedna je, když jdete sportovat vy a druhá, když se jdete dívat na sportovní utkání. Pokud sportovní utkání a mimochodem začíná hokejová sezóna, navštíví více než 100 lidí, roušky povinné jsou, to znamená, je to podobné jako u těch divadel. Pokud sebou nebudete mít roušku a chcete se jít podívat do hokejové haly na zápas vašeho oblíbeného týmu, nepustí vás tam, pokud nemáte roušku. Pokud jdete sportovat sami, do fitness centra, wellness centra, bazénu a podobně. Roušky povinné nejsou. Neptejte se mě, proč. Tak to je. Nicméně, tady si dovolím takovou malou poznámku. Pokud lidé ve větším počtu sportují v nějakém velkém fitku, dýchají, rozšiřují tedy ty kapenky, tak to může být teoreticky vzato trochu nebezpečné. Tady bych řekl, že to pravidlo bez omezení trvat dlouho nebude, ale zatím to tak opravdu je. A firmy, tam, kam chodíte do zaměstnání, tam zatím roušky povinné nejsou. Já doufám, že to také vydrží a že budeme zodpovědní. To totiž bylo to poslední pravidlo, které se vám chtěl říci. Tak vydržte. Ta čísla, nákazy příliš optimistická nejsou. Ale pokud budeme rozumní, pokud budeme rozumní a naučíme se s virem žít, byť třeba s rouškami, tak už snad se nám nestane to, co se nám stalo v březnu a v dubnu. Tedy těžce poškozená ekonomika, upřímně řečeno i naše životy, protože jsme nikam nemohli. Tak a jak jsem řekl, Zprávy byly krátké a stručné a plné informací. Na další dávku informací se těším zase zítra.